V lednu 2019 uplynulo 90 let od úmrtí Jana Karafiáta. Nevšiml jsem si, že by tomu někdo věnoval pozornost. Spíše se zdá, jako by postava Jana Karafiáta upadala v zapomnění. Většinou se při vyslovení jeho jména lidem vybavovala knížka pro malé i velké děti, broučci. Ale mám dojem, že v dnešní době, kdy se málo čte, už ani tato kniha nic neříká dětem ani dospělým. Měli se slovní spojení Karafiátovi broučci, let to má možná dojem, že jde o nějaké brouky žijící na Karafiátech. Chtěl jsem v této přednášce o broučcích vůbec mluvit, ale ono to dosti dobře nejde nezmínit je. Nemělo by nám to zastřít mnohé další stránky Karafiátovy osobnosti, zejména jako biblistu, kazatele, teologa. A já tvrdím, že Karafiát byl jediný skutečný konzervativec, který v Čechách a na Moravě žil. Možná, kdybychom se mezi, já nevím, středoškoláky zeptali na Karafiáta, tak by se nám asi moc jako důkladných odpovědí nedostalo. Možná, kdybychom řekli Karafiátovi broučci, tak by mohli mít dojem, že to jsou nějaký brouci, kteří žijou na Karafiátech, nebo požírají Karafiáty, nebo něco takového. Ale já jsem ani o těch broučcích mluvit nechtěl. Když se podíváme na data narození a úmrtí Jana Karafiáta, tak si můžeme uvědomit, že vlastně přišel na svět ještě v době té velice silně omezující toleranční sevřenosti evangelíků. A zároveň to byla doba národního obrození. Je to vlastně druhá generace po tolerančním patentu a po patentu o zrušení nevolnictví. A jeho život potom vrcholí v době takového velkého emancipačního hnutí českých protestantů po roce 1861. A je zajímavé, jak se tyto skutečnosti promítají v tom jeho životě. Zároveň je třeba říct, že ten Karafiát není vůbec postavou jednoduchou. Mnohdy nás ty jeho postoje zarazí, jeho názory jsou nám nepřijatelné, v mnoha věcech s ním nebudeme souhlasit, někdy nás přímo irituje. Ale přesto si myslím, že je dobré se nad jeho postavou zamyslet. Já jsem si říkal, mám, nemám, je to taková doba rozporuplná, zase se mlátíme po hlavě takovýma pojmama, jako jsou liberálové a fundamentalisti a kalvinisti a já nevím co. Ale možná právě proto je ta postava toho Karafiáta zamyšlení hodná, protože na ně můžeme pozorovat, že i lidi, kteří mají vyhraněné názory, kteří nehodlají z těch svých názorů vstoupit, jsou schopni s jinak smýšlejícími žít v úctě a v pohodě a jsou schopni se navzájem snášet. Profesor Filipi kdysi o Karafiátovi napsal, že v ohledu bohosloveckém nemělo patrně české evangelictví 19. století originálnějšího a pronikavějšího myslitele. Karafiát uměl s nenapodobitelným mistrovstvím rozložit skoro každou otázku, jež se objevila na programu na prvočinitele, označit její podstatu a komponenty a všechno to pak dokázal odkázat na patřičné místo, které jim patřilo. Tím Karafiát zapůsobil na své současníky a dodnes je nám sympatická tato jeho snaha přistupovat k
věci s centrálními bohosloveckými kritérii a nedát se zmást užitkovou moudností. Ale on ten Karafiát sám přistupoval k těm velkým postavám minulosti velice kriticky, takže my se na něj můžeme podívat docela kriticky. Třeba když se jednalo o Komenského, tak ke Komenskému dílu napsal: byl by se od nás Komenský dozvěděl, že si ho velmi vysoce vážíme. Ne proto, že bychom ho ve všem obdivovali, nýbrž vzdor tomu a vlečem s mu odpíráme. Takže nebyl to žádný člověk, který by podléhal módním vlivům a podobně, ale na všechno se díval kriticky. Je zajímavé třeba, kdybychom srovnali Karafiáta a T.G. Masaryka. Oba vzešli z takových docela chudých poměrů, i když ten Masaryk zdaleko chudších než Karafiát. Oba dosáhli nejvyššího vzdělání, oba vynikali kritickým myšlením. V malém českém prostředí vynikali zdravým sebevědomím. Měli odvahu stát za svými názory proti většině. Oba pronikli do nejvyšších společenských kruhů. Oba inklinovali k anglosaskému prostředí. No a možná to taky vedlo k tomu, že nakonec se oba myšlenkově střetli. To povídání by mohlo být dlouhé. Já jsem si připravil dvě věci nebo dvě témata. Jednak bych tady v rychlosti rád nějak prošel kurikulum Víte Karafiátovo a potom tu druhou část bych rád věnoval vztahu Karafiáta k Bibli Kralické. A to už je zase druhá podobná věc, tak jako se zapomíná na Karafiáta, tak se zapomíná na Bibli Kralickou. Nevím, jestli někdo z mladých ještě Kralickou čte. My starší, kteří jsme v řadu let Kralickou četli, tak si možná vzpomeneme, že když se otevře, tak tam je napsáno Biblí, nebo později Bible svatá, to jest všechna svatá písma, a pod tím takovým menším písmem podle původního vydání Kralického z roku 1613. Asi nás nikdy nenapadlo, že by to podle původního vydání z roku 1613 mohlo mít něco společného s Karafiátem, ale je tomu tak. Takže to je ta druhá část, které bych se chtěl věnovat. Začněme tedy tím životopisem. Já se to budu snažit nějak zkrátit, aby to dlouho netrvalo. Tady na tom prvním slajdu tedy je rodný domek, rodiče Jana Karafiáta. Narodil se 4. května 1846 v Jimravově na Českomoravské Vysočině. Jeho rodiče byli v podstatě rolníci, ale měli dům, takže byli i měšťané. V rodině bylo 10 dětí. Otec Jana Karafiáta si vzal manželku Františku, která byla vdova a už měla 5 dětí. Pak v tom manželství se jim narodilo dalších 5 dětí. Karafiát se svým předkům a svému rodokmenu docela se zájmem věnoval a přišel na to, že jeho jeden z předků byl purkmistrem v Jimramově a našel tam dokonce i jakýsi erb, který ten jeho předek používal, kde je
jak vidíte, rozdělen ten erb na tři díly. Ve dvou horních jsou hvězdy a uprostřed je, jak Karafiát říká, pěkná ryba. A tu svou rodinu, jako Jan Karafiát, docela miloval. A není divu, že pak se to jeho rodinné prostředí promítlo právě do těch Broučků. Broučků bylo 10 dětí jako Karafiátu, 7 děvčat a 3 chlapci zase jako u Karafiátu. A jedno z děvčat pokulhávalo, to byla Janova sestra Marie. První vzdělání získal na evangelické škole v Jimravově. Základy to asi byly dobré, na učitele ženatého rád vzpomíná. Zajímavé je, že Karafiátovi se věnovali, nebo od malička vedli své děti k hudbě. Tak Karafiát vzpomíná, že s dědečkem jako malý kluk hrál na pianu čtyřručně Mendelssohnovy písně a zpěvy. A ta láska k hudbě ta opak provázela vlastně celý život. V 11 letech měl nastoupit k vyššímu vzdělání na gymnázium v Litomyšli, takže tady je Karafiát jako student na gymnáziu v Litomyšli a piaristické gymnázium v Litomyšli. Zase si můžeme uvědomit, že v té době, kdo chtěl na vyšší školu, kdo chtěl studovat, tak neměl na vybranou, žádné české školy nebyly, byly pouze školy německé a už vůbec nebyly školy evangelické, takže kdo chtěl studovat, musel na školu katolickou. Tak na piaristické gymnázium do Litomyšle měl nastoupit i Karafiát, ale moc se mu to nepovedlo, protože když ho tam tatínek přivez a byly zkoušky přijímací, tak zjistili, že neumí dost dobře německy, aby mohl být přijat. Tak ho tatínek zase naložil a odvez ho domů s tím, že bude hodinářem. A zase tu je taková paralela právě s tím Masarykem, který to s těmi začátky také neměl zrovna jednoduché, ale ten měl být kovářem místo toho hodináře Karafiátova. No ale když ho přivez domů, tak dědeček rozhod, že prostě zase malýho Jana naložil na vůz a odvezl zpátky do Litomyšle a tam zjistil, že existuje jakási roční přípravka, kde se ten budoucí student může naučit to, co ještě pořádně nezná. A tam ho tedy přijali a tu němčinu tam dohnal. A domů pak už se dostával Jan Karafiát pouze jednou za rok na prázdniny a většinou pěšky. A o tom svém vzdělání tady říká: tu jsem si dobře sedl do sedla a už jsem v něm vždycky dobře seděl. Protože od začátku, jak nastoupil do toho prvního ročníku, tak byl nejlepší student a až po celou tu dobu tam. Což je samozřejmě u evangelického žáka na katolickém gymnáziu jistě pozoruhodné. O piaristech mluví Karafiát docela s úctou, protože říká, že kinověrcům byli vždycky schovývaví a šetrní. Ale problémy tu byly a to byly problémy hlavně finanční. Bylo zřejmé, že už ta rodina jeho studium nebude moc financovat, že to je nad jejich možnosti. A taky se tam cítil osamělý, protože neměl moc kamarádů a scházelo taky společenství stejné víry. Ta
Janova sestra Marie, ta kulhající, kterou jsem zmínil, taky toužila po vzdělání, chtěla být učitelkou. Ale vzhledem k těm majetkovým poměrům rodiny to vůbec nepřicházelo v úvahu. Ale pak přišla nabídka z Německa, že by takovéto česká evangelická děvčata mohla získat vzdělání v německých evangelických diakonických ústavech. A tak se Marie přihlásila do diakonického ústavu, byla přijata a doufala, že pak, až se jednou vrátí, tak snad bude moci být i tou učitelkou. A od Marie se dozvěděl ředitel diakonického ústavu v Kaiserwerthu, Theodor Fliedner, což je vlastně jeden z těch zakladatelů vůbec diakonické práce. Dozvěděl se o tom jejím bratrovi a o tom jeho studiu a zejména o tom, že jako evangelík musí studovat na katolické škole. A ta skutečnost, jak je tedy problematické pro evangelickou mládež získat v Čechách a na Moravě vzdělání, ho vedla k tomu, že se spolu s některými svými přáteli zavázal, že opatří Janu Karafiátovi prostředky, aby mohl studovat v Německu. A tak jako 12-letý nastoupil v roce 1862 do první třídy vyššího gymnázia v Gintersloe. To je Vestfálsko. A 12-letý kluk, který do té doby nebyl nikde jinde, než v Litomyšli, se sám vydal skoro 1000 kilometrů na studia do naprosto neznámého prostředí. A za celou dobu těch svých gymnaziálních studií se potom podíval domů jenom jednou v roce 1866, když umíral jeho otec. Ale ta škola měla na Karafiáta, tam je to gymnázium, ta škola měla na Karafiáta mimořádný vliv. Už u těch přijímacích zkoušek poznali učitelé jeho talent, takže tam na škole, kde se učili jeho spolužáci předtím 4 roky francouzsky a Karafiát nikdy o francouzštinu nezavadil, tak ho prostě přijali do toho prvního ročníku vyššího gymnázia s tím, že tu francouzštinu dohoní. On ji skutečně velice rychle dohonil. Takže kromě vyučujícího jazyka němčiny a té francouzštiny se tam učil ještě latinsky, řecky a hebrejsky. A už na gymnáziu četl Starý zákon hebrejsky a Nový zákon řecky. A nebyly to jenom ty jazyky, ale dosáhl tam opravdu vynikajícího klasického vzdělání. A i v tom Německu jako nejlepšímu studentovi mu pak byla prominuta ústní maturitní zkouška a jako nejlepší student přednesl v aule profesorům a příznivcům gymnázia latinskou řeč na vlastní téma. Druhá věc, která ho tam ovlivnila, nebo řekl bych, že ho tam ovlivnila, bylo to, jak se ke studentům na tom gymnáziu chovali. Bylo to gymnázium, kde třetina studentů byla ze šlechtických rodů. A další, kteří tam studovali, byli z bohatých německých rodin. Byli mezi těmi šlechtickými studenty i princové. Ale jak ten Karafiát říká, ve třídě nebyl žádný princ a žádný šlechtic a žádný nějaký chudý Karafiát z Imramova. Prostě všichni si byli rovni a učitelé se ke všem chovali naprosto stejně. A tak se tam Karafiát necítil vůbec méně cenným, ale zcela samozřejmě rovnoprávným. A setkává se
v Günterslohe s prací diakonickou, se zájmem o misii, s modlitevními a biblickými hodinami a denní četbou Bible. A tak, když pak z toho gymnázia vychází, tak je to sebevědomý mladý muž, který jen tak na něco neskočí. Ale to nejdůležitější, co se tam stalo, bylo to, že tam Karafiát prožil svoje obrácení. Píše, zde v Günterslohe se mi stala i ta největší milost, která se mi na světě mohla stát. Zde jsem to zajisté začal vědomně pociťovat, že se Duch Svatý mého srdce a svědomí dotýká a obrací mne za sebou. Když jsem byl jednou k večeru sám v poli na procházce, připadl na mě najednou přemocný toho pocit, že si velikou dávám práci, abych se lidem ve všem zachoval, ale ne Pánu Bohu. A mnoho jsem plakal. A bylo to obrácení nenásilné, ale prožil Karafiát zcela jasné boží oslovení a boží milost přijal. Stal se přesvědčeným křesťanem a z toho po celý svůj život neuhnul. Karafiátovi, jo, tady je ještě jednou to Günterslohe, Karafiát jako student gymnázia s matkou. Ty studijní výsledky Karafiátovi vedly k tomu, já to budu muset zrychlit, že jeho sponzoři v uvozovkách se rozhodli, že ho budou podporovat nejenom na gymnáziu, ale i na univerzitě. A tak po gymnaziálních studiích nastoupil na univerzitu do Berlína napřed. V Berlíně využívá všech těch možností kulturních, vědeckých a všech možných, které tam byly. Zároveň se tam seznámil, to jsem si neodpustil, z potomky exulantů, je tam ten obrázek nahoře, navštěvuje je, seznámil se s kazatelem, obdivoval tam, že jsou někteří, kteří mluví stejně dobře jako on, česky tedy. Ale zároveň v tom Berlíně narazil na to, čemu se dnes říká liberální teologie, a dosti těžce se s tím vyrovnával. Říká, že se začalo otřásat i to, co se zdálo neotřesitelné. Ale prošel vším tím pokušením a zachoval si jak jasnou víru, tak velice otevřený vztah k vědě. O vědě říká, vědy jsem se nikdy nebál. Ona je zajisté boží, neboť rozum je převzácný boží dar. Daný nám k tomu, aby co se dá rozumem vystihnout, bylo vystihováno a přesně logicky vyjadřováno, ale zároveň má pořád nějak na mysli to, že všechno, úplně všechno, není možné takto rozebrat a vystihnout. Potom polovinu studia strávil v Berlíně, druhou polovinu studia strávil v Bonnu. V té době Karafiátových studií zemřela v Kaiserwerthu ta jeho sestra Marie. Takže už se nedočkala toho, aby se stala učitelkou, ale byla pohřbena tam v tom diakonickém ústavu a Karafiát byl vlastně jediný příbuzný, který byl na jejím pohřbu. Tehdy platilo, že bohoslovec, který chtěl být kazatelem nebo farářem v českých nebo moravských zborech, musel aspoň jeden semestr povinně
studovat ve Vídni. Takže ten poslední semestr, který mu zbýval, studoval ve Vídni, ale pro Vídeň nikdy žádný dobrý slovo neměl, protože podle těch jeho zkušeností to bylo po všech stránkách, jak tedy akademických, vědeckých, pod úroveň těch německých univerzit. Když skončil, tak pro něj místo nebylo a dostal se jako domácí učitel do rodiny továrníka Gustava Langena v Kolíně nad Rýnem. Ten Kolín nad Rýnem, to bylo tehdy mohutně se rozvíjející průmyslové město. Jak vidíte, tak tam bylo strojírenství, vzduchoplavectví, křižovatka železniční, všechno možné. Langenovi byly bohatá rodina, cukrovarnická a zároveň se zabývala i motory nebo strojírenstvím, spolupracovali s Daimlerem. Tam se stal tedy karafiát, abych to zrychlil, domácím učitelem, prožil tam řadu let, získal tam další zkušenosti. Velice sympatické mu bylo, že ta rodina Langenová byla hluboce věřící a patřila do reformovaného sboru v Elberfeldu. Ten reformovaný sbor v Elberfeldu vedl, nebo jeho kazatelem byl Hermann Kolbrige. Zase to byl takový velice konzervativní, možná na karafiát až příliš konzervativní teolog a kazatel. Ale prožil tam karafiát pěkná léta a vděčně na to vzpomínal. Pokud jde o toho Kolbriga, tak ale pak nakonec řekl, že Kolbrigovým žákem jsem se nikdy nestal. Pro zajímavost možná by bylo možný zmínit, že já nevím, jestli vnučka nebo pravnučka toho Hermana Kolbriga, Hebe Kolbrigova, za komunistů spolupracovala na dovozu literatury z Holandska sem, takže pokud máte Novotného biblický slovník v těch modrých deskách nebo konkordance nebo Bible, tak v tom všem ona taky účinkovala. Přejdeme dál a z toho německého sebevědomého nebo z toho sebevědomého protestantského prostředí a z těch horních vrstev, ve kterých karafiát žil, přichází do malých českých poměrů, do církve, která se teprve nedávno vymanila z tolerančních omezení, která pořád finančně zápasí a snaží se přes nepřízeň vlády ve společnosti emancipovat. A nastupuje jako vikář faráře Šubrta, to je ten vpravo dole, do Krapčic. Já jsem tady ty dva obrázky Krapčic umístil proto, abychom si všimli, že ten obrázek nahoře zobrazuje to, jak Krapčice vypadaly, když tam karafiát přišel, toleranční modlitebna. A ten obrázek dole znázorňuje Krapčický kostel, který, nebo říká se tomu tak někdy Krapčická podřipská katedrála, kteří bohatí sedláci krapčičtí vystavili potom v té době, kdy už karafiát byl na hrubé lhotě. Karafiát byl vikářem pro Roudnici a zároveň misijním pracovníkem, který tam cestoval po severních Čechách, kromě jiného založil taky sbor v Lounech, který do dneška trvá. Ale jinak nebyl nějak s tou svou prací spokojen.
V srpnu 1871 dostává od londýnské kontinentální společnosti zadání, aby napsal k misijním účelům spis o mistru Janu Husovi, který by se učeným i neučeným stejně dobře četl. Ten spisek máte tady, můžete si to prohlídnout. A po jeho napsání měl jet na 6 měsíců do Skotska, aby se tam seznámil s prací skotské církve. Ten spisek opravdu za asi 35 dnů napsal a odjel do Skotska. A možná by bylo dobré zmínit, že právě tady, když šel někde u Hořátve v té oblasti Polabí, tak jej zaujal rej broučků a dostal ten nápad podle toho napsat tu svoji knihu. Takže tady je Edinburgh v té Lansdowne Crescent, potom žil Karafiát nebo bydlel. Přijel tam na pozvání Svobodné církve skotské, tam je znak té Svobodné církve skotské, který znázorňuje hořící keř, který neschoří a je ve znaku i více těch reformovaných církví. Bylo to na pozvání tedy Free Church of Scotland a tyhle zahraniční styky měl na starosti doktor Alexander Moody Stuart. On už navštívil Čechy předtím, zná se s některými českými kazateli a jeho prostřednictvím vlastně mohl být postaven evangelický kostel v Kutné Hoře, to je ten v Praze, to je ten vpravo, ve kterém je dokonce tomu Moodymu instalována pamětní deska. Moody byl kazatel tady v kostele svatého Lukáše a do toho kostela chodila také starší dáma, s kterou Moody Karafiáta seznámil, Jane Denniston Buchanan of Auchentorly. To bylo seznámení, které mělo pro Karafiáta velký význam. Ona pocházela z nejvyšší skotské šlechty. Jednak po otci to byl ten klan skotský Buchanan, který tam je vlevo, po matce z toho klanu vpravo Campbellu. Tam dole to je zámek, kde se narodila, který jim patřil. A ona se stala, jak říká Karafiát, jeho mateřskou přítelkyní a vlastně celý pak další život Karafiáta podporovala. Po návratu ze Skotska jsem měl Karafiát několik nabídek. Zase byl pozván jako domácí učitel do Poríni, byla mu nabídnuta v Německu akademická kariéra na Německé univerzitě. Taky se mohl vrátit do Krápčice, ale nakonec nastoupil do evangelického učitelského semináře v Čáslavi, který byl rok předtím založen. Takže to byla vlastně první vyšší česká evangelická škola, která vznikla. Na chudou církev to ale bylo příliš velké sousto, takže Karafiát tam šel pod podmínkou, že bude duchovním správcem semináře, ale nakonec tam učil všechno možné, nebo učil tam skoro všechno. Učil náboženství, češtinu, logiku, psychologii, hudbu a ještě teda byl tím duchovním správcem. Co je zajímavé, že v té době
Karafiát založil nedělní školu v Čáslavi. Nedělní školy tenkrát vlastně byly úplnou novinkou. On začal rozdávat nový zákony a děti si k němu přicházely po desítkách. On neskoumal, jakýho jsou náboženství, jenom vždycky je vyzkoušel, jestli umějí číst. Dal jim ten nový zákon a něco jim k tomu řekl a oni už pak k němu přicházeli sami. Takže tam vznikla taková ohromná 50členná nedělní škola. V Čáslavi napsal Karafiát spisek Kamarádi a také tam napsal ty Broučky. Tady je první vydání, nebo obrázek prvního vydání Broučků. Věnoval ho právě té své mateřské přítelkyni Jane Buchanan. Já jsem to první vydání nikdy neviděl, teda na vlastní oči, ale někde se píše, že prostě v tom prvním vydání tam je na té druhé stránce akorát napsáno Buchanance a v těch dalších vydáních, že už to takhle vylepšil, že tam dá. No, ti Broučci žádný úspěch neměli. Několik lidí se jich všimlo, ale to bylo tak všechno. Řadu let si jich nevšiml vůbec nikdo, až teprve v roce 1893 vyšla recenze v časopisu Čas, která ty Broučky zpropagovala, takže pak se začaly velmi rychle vydávat. Tu recenzi napsal Gustav Jaroš, který psal pod značkou Gama. A realistický politik pozdější Jan Herben říká, že to byl on, kdo Gamovi tedy přihrál Broučky a kdo vlastně je spopularizoval. Karafiát až do smrti žil v přesvědčení, že to byla Charlotte Masaryková, kdo stál za tím, že ti Broučci se dostali takhle do povědomí a do světa. Zřejmě to asi bude pravda, nebo je to velmi pravděpodobné, protože s celkem velice pravdě, nebo s celkem jasných poznámek faráře Františka Urbánka vysvítá, že vlastně to byl Urbánek, který přinesl Broučky do rodiny Masarykovy a tam vlastně v té rodině Masarykově k ním přišel Herben a pak to pokračovalo k tomu Gamovi dál. Takže tolik k Broučkům, ještě by se k tomu dalo povídat hodně, ale o Broučcích nebudu mluvit. V červnu 1874 dostal Karafiát pozvání na Hrubou Lhotu. Byl to toleranční sbor v těch nejubožejších podmínkách, prostě nejchudší lidi. Karafiát, když od nich dostal pozvání, že by ho chtěli zvolit za kazatele, tak jim napsal, že souhlasí, ale ať ho zvolí, aniž by ho viděli a slyšeli. Nakonec ho zvolili i přesto a byl na Hrubé Lhotě farázem 20 let. Staral se o svůj sbor velice pečlivě, budoval tam krásnou církev. Kromě jiného taky, když tam Karafiát přišel, tak se tam předzpěvovalo. A on nechal vytisknout zpěvník, kde bylo 150 žalmů a 50 písní, a učil je zpívat prostě ze zpěvníku. Asi si nedovedeme představit v dnešní době, že by někdo byl na sboru nebo že by byl farářem 20 let na jednom místě. Ale Karafiát si s těma lidma rozuměl, oni ho měli rádi, on měl rád je.
Horší to pak bylo s církevníma úřadama. S nimi se často dostával do půtek. Právě ten Herben, kterého jsem zmiňoval, když si napsal, když to budu parafrázovat, jak je to neuvěřitelné, že v té nejzapadlejší a nejzaostalejší lhotě si karafiát obleče černý oblek a bílou náprsenku a jede do světa a jedná tam s těmi nejvýše postavenými lidmi jako rovný s rovným. Je to nečekané, že tam těch 20 let vydržel. Jednou tam za ním dokonce přijela ta Lady Buchanan a to byl poprask na Valašsku, protože říkali, že přijela anglická královna. Když končil po těch 20 letech na lhotě, tak měl celou řadu lákavých nabídek. Nebudu to tady vyjmenovávat, jenom dvě řeknu, že měl nabídky dvou profesorských míst ze Spojených států. Všechno odmít s tím, že by pak pro náš národ i při dobrém platu byl naprosto ztracený. Od roku 1892 s ním jedna farář nově založeného reformovaného sboru v Praze na Vinohradech a karafiát se tedy stěhuje na Vinohrady do nově vzniklé čtvrti. Bydlí v ulici Na Smetance číslo 6, původně to bylo 6, pak to bylo přečíslováno na 14, kde má dneska tuto pamětní desku. V Praze se setkal i karafiát s rodinou Masarykových. Jeden čas zastupoval místního faráře Kašpara, který byl nemocný a v té době pak konfirmoval dvě starší Masarykovy děti, Herberta a Alici Masarykovou právě v tom vinohradském novém sboru, ten kostel nový, který tam je vpravo, ten ještě nestál. Takže tady už to přeskočím. Potom na stará kolena se ze Smetanky přestěhoval do Ovenecké ulice 44, kde potom zemřel. Takže tady jsem to dosti natáh, ale přeci jenom ještě k té Králické Bibli, jestli vás to teda zajímá, jestli mám pokračovat. Takže ten karafiát vlastně od těch studentských let, jak jsem už zmínil, byl s Biblí Králickou úzce spojen. Jak jsem říkal, když vezmeme tu Králickou do ruky, tak nás ani nenapadne, že tam ten nápis o tom 1613 s ním má něco společného. V pamětech píše karafiát, že když šel na to gymnázium do Německa, do Gintersloho, tak si sebou bral Elsnerovou Bibli. Co se myslí tou Elsnerovou Biblí, tak to není tak docela jasné, ale je možné, že to bylo opravdu to Elsnerovo vydání z roku 1766, a nebo možná některé z dalších vydání, která se právě podle toho Elsnerova vydání z roku 1766 tiskla. Řekněme si něco teda k té Biblii Králické. I knihy mají své osudy a měla je i Králická jaksi po králicích. Víme, že v roce 1613 byly vydány dvě Bible. Jednak to byla Králická ve dvou formátech a jednak to byla Bible Melantrichova. A potom už celých 100 let Bible vůbec nevyšla. Takže tři generace protestantů vlastně byly bez písma nebo neměli šanci se k písmu dostat.
A z toho vlastně taky můžeme rozumět tomu, proč to bylo pro ně tak tragické, když jim byla Bible zabavená a když ji někde spálili. Prostě jiná se sehnat nedala v té době po Bělohorské. Karafiát, jak už je mu vlastní, si dovoluje kritizovat české exulanty, že jejich vztah k Bibli asi nebyl příliš valný, když za celých 100 let ani jedno vydání prostě nerealizovali. Ale křivdí jim, protože on toho osudu těch exulantů vůbec věděl asi málo nebo téměř nic. Taky to bylo všeobecně tenkrát, že se o nich moc nevědělo. Ale možná se tu taky trochu projevuje Karafiátova malá citlivost pro lidi v hmotné nouzi. Plány na tisk Biblí tenkrát byly. V Lešně měli připravený tisk nejenom jednodílky, ale i šestidílky a dokonce i biblické konkordance. Ale ze všeho pro ty válečné události a vypálení Lešna a tak dále z toho všeho sešlo. Stejně tak na Slovensku se snažili o vydání Bible, protože Slováci používali Bibli kralickou, slovenští evangelíci. Ale zase pro války a různé protireformační tlaky k tomu nedošlo ani na Slovensku. Teprve na začátku 18. století se situací českých protestantů začali trochu víc zabývat němečtí pietisté v Sasku a začali se zabývat i tím, jak je to s českými biblemi. Okolo Němce Heinricha Mildeho, který se mimochodem naučil česky, vznikl kruh Collegium Bohemicum, který se věnoval překladu, vydávání a dodávání českých knih. Tvořili ho většinou Slováci, kteří museli v té protireformaci odejít z vlasti. Tvořili ho Slezané a také někteří z těch českých exulantů. A pak, tedy teprve po 100 letech, v roce 1709, nebo skoro po 100 letech, vyšel znovu český nový zákon. A na to v roce 1722 v hale nad Sálou, v tom středisku pietistů, vyšla celá česká Bible. První Bible halská se jí říká. Vyšla v nákladu 5000 výtisků nebo něco přes 5000 výtisků a pak v dalších dvou vydáních zase kolem těch 5000 bylo vydáno. Financoval to německý pietista hrabě Henkel a o vydání se zasloužili nebo vydání pořídili dva Slováci, Daniel Krman a Matěj Béal. Oba dva to jsou velice zajímavé osobnosti. Krman nebyl pietista, Béal byl pietista, ale aspoň v této práci se dokázali nějak sejít. Krman se velice snažil o prospěch evangelické církve na Slovensku. Pořizoval knihovny, snažil se o tisky knih, dokonce cestoval v době švédsko-ruské války nebo té severní války za švédským králem až někam k Poltavě, kde tehdy byla bitva mezi Rusy a Švédy, kterou pak Švédi prohráli, takže žádnou záštitu těm slovenským evangelikům neposkytli. Nakonec zemřel Krman ve vězení. Matěj Béal, to byl zase úžasně vzdělaný člověk, polyhistor, který zasahoval do všech možných oborů vědeckých. Takže ti spolu připravili to vydání Bible, ale to
vydání z roku 1613 poněkud pozměnili. Jednak tam dali vlastní předmluvy, pak tam dali Luterovu předmluvu k epištole k Římanům a pak udělali některé zásahy i do vlastního textu. Mělo to být jaksi v duchu toho Luterova překladu. Někde jsem četl, že Bell dokonce řekl, nebo prohlásil někde, že ten kalvinismus musí z té Bible dostat ven. No nicméně byla to první Bible po 100 letech a byla to Bible, která hrála velice významnou roli, ať už to bylo mezi exulanty, nebo mezi evangelickými Slováky, anebo mezi těmi tajnými evangelíky v Čechách. V roce 1722 vyšla znovu ta halská Bible. Krmanova předmluva z toho byla vyňata a ten tiskař nebyl zrovna pečlivý, takže k těm změnám, který tam nadělal Bell s Krmanem, přibyla ještě spousta všelijakých dalších chyb. Takže tuhle tu Bibli považují vlastně za takovou za zmetek, řekněme. Ale zase byla to Bible, která vlastně sloužila těm exulantům, kteří odešli v těch válkách o dědictví rakouské, jo? Čili mezi nima to bylo Boží slovo, které působilo, které jako mezi nimi konalo to Boží dílo tak, jak mělo. Potom v roce 1766 vyšla ta Bible po třetí, vydal ji Jan Theofil Elsner, napsal k ní vlastní předmluhu a zase ty některé chyby, nebo ty chyby se snažil odstranit a některé ty věci, které tam oni přidali nebo změnili, se snažil navrátit do původního stavu, ale některý tam nechal a některý si tam přidal ještě svoje. Takže to byla třetí Bible halská a podle ní se vydávaly všechny další Bible. A potom i Bible vydávané britskou biblickou společností. Karafiát četl denně 6 kapitol ze Starého zákona a 3 kapitoly z Nového. Už na tom gymnáziu. A četl to většinou nahlas. A proč nahlas? Protože prostě v tom německém prostředí česky s nikým mluvit nemohl, tak to byla jediná příležitost, jak si uchovat češtinu a jak vlastně zůstat v tom jazykovém kontaktu s domovem, aby nezapomněl na svůj rodný jazyk. A prospělo to nejenom jeho víře, prospělo to nejenom jeho znalosti Bible, ale teda udržel si tu svou češtinu bez kazu. V Günterslohu dostal i řecký a hebrejský, teda řecký nový zákon a hebrejský starý zákon. A už tam je četl i v původních jazycích. A při čtení si na lístky zapisoval vždycky myšlenky a otázky, které ho napadaly. Později si předsevzal, že se musí naučit číst hebrejsky ten starý zákon a řecky nový zákon tak plynně, jako je čte česky. A dosáhl toho. A už když byl v prvním ročníku na univerzitě v Berlíně, tak napsal první své dva odborné články týkající se překladu Bible Kralické, které byly v roce 1867 uveřejněny v časopisu Hlasy ze Siona, ale tenkrát nikomu nestálo za to, aby tam toho autora jmenoval, takže to tam je neoznačené. Za svou nejdůležitější literární práci považoval Karafiát na hrubé lhotě spis
rozbor Králického nového zákona co do řeči a překladu z historií našeho biblického textu. To je takový útlej spisek, tamhle, který si taky můžete prohlídnout. Práce vyšla v roce 1878 v Praze vlastním nákladem Jana Karafiáta a byl to skutečně výsledek mnohaletého a každodenního obírání se Božím slovem. Zajímavé je, že on k tomu opravdu velice pečlivě prostudoval všechna vydání Bible od toho Blahoslavova nového zákona, jo. Přes šesti dílku a přes všechny ty. A zajímavé teda bylo to, že vlastně všechna, nebo skoro všechna tato vydání našel ve vlastním sboru. Karafiát v té své práci nebo v tom svém kritickém pojetí hlavně vyzdvihuje Králické mistrovství. Pro něj, jako pro člověka, který to jazykově zvládal, byli králičtí mistři nad mistry a navíc říká, že zdařilo z toho králického překladu je dána tím, že to byli mužové upřímně nábožní. V tom hlavním díle, nebo v té nejobsáhlejší části toho díla se Karafiát věnuje jazyku a tomu biblickému překladu a opravdu říká, že to je překlad vzorný v pravém slova smyslu. Sice tam vyjmenovává řadu pochybení králických a řadu věcí, které oni nepřeložili, říká, že přeložit by bylo dobré a tak dále, ale to nebudu rozebírat. Narazilo všem taky na otázku úplně nového překladu a říká, že tedy si dovede představit daleko lepší, přesnější překlad, ale že jsou tři překážky v tehdejší době k jeho pořízení. První překážka, nebo to není překážka, ale první věc je ta, je-li ten překlad králický tak nesrozumitelný, že by prostě lidé, kteří ho čtou, nechápali, o co jde. A říká, že naprosto ne. A to si musíme uvědomit, že v té době skutečně tomu tak nebylo, protože, jak jsem říkal, pořád ještě je to doba, kdy doznívá to národní obrození a národní obrození vlastně bylo založené, nebo jazyk, novodobý jazyk český byl založený na Biblii Králické. Čili ten jazyk, kterým tehdy mluvili v 19. století, tak pořád to byl ještě jazyk, který na tu králičtinu dobře navazoval. Druhá věc byla finanční problémy samozřejmě. A třetí věc, kterou viděl, že králičti byli mistři nad mistry a v té době nebyl nikdo, kdo by byl schopen jako se jim rovnat. A tak říká, jsme-li tedy naprosto nepřipraveni, nužpak nejsme-li ještě hotoví mistři, nestyďme se být zatím pilnými žáky. Z toho plyne, nebo abych tohle to nepřeskočil. V roce 1863 vyšla v Praze takzvaná jubilejní Bible, vydalí katecheta evangelického sboru Augsburského vyznání Josef Růžička. Je to jubilejní vydání, protože v tom roce se oslavoval příchod Cyrila a Metoděje. A Růžička usoudil, že právě vydání nové Bible pro Čechy, kteří o ní nemají celkem žádné ponětí,
bude to nejlepší, co lze pro uctění tohoto jubilea udělat. A Růžička vydal právě text z toho roku 1613. Vydal to včetně apokryfu. A i ten Růžička jako píše v předmluvě, že uvažoval o tom, jestli pořídit nový překlad nebo ne, a dochází vlastně k podobným závěrům jako ten Karafiát. A tuhletu jubilejní Biblii je dobré připomínat, protože to bylo přesně po 250 letech, kdy se směla Králická oficiálně vrátit do Čech. A bylo to vlastně poprvé od toho roku 1613, kdy se vrátila v té formě původní, bez těch úprav toho Krmana a Béla a Elsnera. A k tomu kralickému vydání z toho roku 1613 jako k základnímu textu se rozhodně klonil i Karafiát. Došel k přesvědčení, že by bylo dobré vydat tu kralickou z roku 1613 znovu, respektive pořídit její kritické vydání. A obrátil se na britskou zahraniční společnost, aby jestli by teda počítala s tím vydáním. V roce 1882 se na Karafiáta obrátil vrchní církevní rada z Vídně Herman Stardy, že britská biblická společnost chce znovu vydat českou Bibli a navrhuje ten Tardy, aby byl vydán ten text z roku 1613, ale aby v něm byly podle toho Karafiátova rozboru provedeny některé opravy a měly to být opravy na 21 místech. Karafiát s tím nesouhlasil. Podle něj to bylo nedůstojné, aby se v textu opravilo jenom těch 21 míst a ostatní se tam nechali beze změny, zejména Starý zákon. Ale bez ohledu na Karafiáta bylo rozhodnuto, že se to tak udělá. Karafiát zůstal trochu stranou, ale bez něho ta práce se nedala vykonat, takže pak byl zatažen do té práce na vydání této Bible, on ho připravil, ale bylo dosaženo kompromisu, že bude vydán přesný text z roku 1613 bez změny, že bude pravopis přizpůsoben současné době a že ty připsané opravy některé tam budou pod čarou. Takže možná, že si my starší vzpomeneme, že když jsme četli tu Kralickou, takže tam na některých místech bylo v Novém zákoně takhle pod čarou ne přední kněží, jak je tam v tom textu, ale biskupové v původním vydání z roku 1613. Takže to bylo těch 21 změn. Ta Bible, kterou Karafiát takhle připravil, vyšla v roce 1887. Aby je to první vydání tedy té české Bible, kde se objeví podle posledního vydání Kralického z roku 1613. Ta Růžičková Bible to neměla. Takže tady v té Bibli 1887 se to poprvé objeví. Při té práci Karafiát došel k přesvědčení, že sám připraví samostatnou revizi Bible Kralické. Podle něj se jednalo o jeho nejdůležitější literární výtvor. Otázka, zda pořídit kritické vydání Bible Kralické z roku 1613, to znamená obojí porovnání, a nebo jenom její revizi byla rozhodnuta ve prospěch tedy té revize.
Karafia na to byl samozřejmě velice dobře připraven. Byla to ohromná práce. On vydával, když se přestěhoval do Prahy, časopis Reformované listy. Ty tam máte taky, kdybyste v nich zalistovali, tak tam má biblické studie pro učené i neučené. A tam řadu těch věcí jako rozebírá tam, proč kraličti přeložili správně a všechny názory odlišné od nich nejsou dobré a proč by bylo třeba tohleto zase změnit. Ale to nejsou všechna místa, bylo toho daleko víc, ale je tam vidět, jak důkladně se tím Karafiát zabýval. Takže Karafiát připravil vlastní revizi, jedna s britskou biblickou společností o její vydání. Namontovala se do toho i skotská biblická společnost, ale nakonec bylo rozhodnuto, že to bude vydáno v Londýně. A mělo to být zase vydání jubilejní. Tentokrát mělo být jubilejní, protože mělo být v roce 1915 Gusovo výročí. Ale Gusovo výročí nevyšlo, protože vzhledem k válce a vzhledem k tomu, jak se pak zase dívala vláda na evangelíky, ta Bible se dostala do Čech až po válce, když v roce 1918 válka skončila. Takže ta Karafiátova revize byla vlastně takovým posledním pokusem o revizi celého kralického textu. Když ji čtete, tak si ani neuvědomíte, že to je něco jiného než ta jeho předchozí verze. Kdo ví teda, kde hledat, jaké rozdíly, tak to tam najde, ale Karafiát především chtěl, aby ta Bible zůstala kralickou. Aby ta kraličtina a to kralické pojetí z toho nezmizelo. Takže některé věci změnil, ale v celku prostě to zůstává kralická Bible, jak byla původně. Já mám dojem, že vyšla asi pětkrát, některá ta vydání tam zase máte. V tom roce 1915 byla v Londýně vytištěna jednak celá Bible, pak Nový zákon, na ten se taky podívejte. No a pak vyšla ještě asi, myslím, pětkrát naposledy v roce 1968, když se poměry si zlepšily, tak synodní rada vydala Bibli a byla to Karafiátova. Ta Karafiátova revize se tedy neujala, nedosáhla toho ohlasu, který si Karafiát představoval a dál se teda tiskne kralická Bible v té formě, do které ji dostal on v roce 1887. Poté došlo ještě jednou k pokusu, když se nebudeme bavit o takových věcech, jako je nová Bible kralická a podobně. Došlo ještě jednou k pokusu o revizi kralického textu. Provedli ji Blahoslav Pípal a Bedřich B. Bašus. Tam jsou taky dvě ukázky, můžete se podívat. To byla z 80. let, ale protože Pípal zemřel, tak už to nebylo dotaženo do konce. Bylo vydáno takhle v té skriptové formě jenom pár knih. Na závěr bych teda chtěl říct, že celá ta Karafiátova práce směřuje k tomu, že on touží potom, aby každý člověk pochopil biblickou zvěst, aby byl přiveden k Pánu Ježíši Kristu. Aby byl přiveden k tomu, že když si uvědomíme své hříchy a budeme Pána Ježíše milovat, tak nás povede cestou obrácení a obrátit se
být poslušným před Bohem, to je pro Karafiáta to nejdůležitější, čeho má člověk v lidském životě dosáhnout. Proto i ti broučci, kde je tou formou té povídky vlastně lapidárně vyjádřeno to, co je v Matoušově evangeliu v 6. kapitole, 16. verši, tak svět světlo vaše před lidmi, ať vidí skutky vaše dobré a ctí Otce vašeho, který je v nebesích. Proto to je knížka pro malé i velké děti. Takže to je všechno. Děkuji vám. Další zajímavé téma by byl Masaryk a Karafiát, ale možná někdy jindy.